já vlastně tam to teda, dneska to je make-up na slepo a jsem tu z Milkou. Její kanál budete mít v popisku videa. No, jdeme zdržovat a jde na to. Dáme si kamenušky. Kamenušky, papír, teď. Yes. Potom já jí. Mhm. Pojď ještě trošku si. Ne, kdo prohraje, tak jde dřív. Takže, ty volko. Já ti maluju. Jo. Yes. A musí ti ty lidi vidět. Mhm. No, právě, že to ti říkáš v videu. To je jedno. Tak to, že se tady kecáme. Tak jo. Pěkně. Vidíš něco? Ne. Kolik to je? Co kolik? Kolik mám prstů? Nevím. Tak přes to nic nevidím přesně. Tak jo. Tak jo. Co mi dáš první? První začneme tímhle. Nesmíš šahat. Ne, počkej, ty? No, jo. No, tak jo. Na, první začneme tímhle. To je co? Na. Stačí? Mhm, stačí. Hej, já vím, že já tady vydělám trošku tady dole. Mám to tam? Ne. Tak? Ne. Já nic nevidím. Najednou fusy. Fakt skvělý do oka. Fakt dobrý. Ne, do pusy. Myslím, že to je hotový. Mhm. Tak jo, tak si to... Ne, ještě ne! Já to vím. Tak jo. Tak. Bude. A tam i rtěnka? Jo, to mám vlastně v mým. Nevím, asi jo. Tak jo. To je tvářenka? Mhm. Pusa. Myslím, že to stačí. Tak bude tohle. Tak na. To je korektor. Nebo? Nebo točče. Málo. To je tak hodně. Myslím, že tohle tady. Tak jo. Teď začneme tímhle. Počkej. Je to oranžový? Proč to máš oranžový? To je jedno. No. To je to na oči? Mhm. Jo.
tak mi neštípneš oko. Ještě ne, ale potom se nesmíš dívat, jo? Až to, až ti budu lítět, jo? Dva. Aha. A nesmíš se pak dívat, jo? Co je tohleto? Ne! Tohleto. To růžový. To je ze ovního? Mhm. Nevím. Dále to bude tohle. Děnka! Nebo se? Mhm. Dobrý. Tak to bude tohle. No, teď si těš. No, bude se kažit. Jo. Počkej. Tady se to otevírá. No. Stačí. Ještě jedno oko. Teďko bude, ještě ne, tohle. A na to budu zvědavá. Ne. Na oči. To stačí. Jo. Teď bude voňavka. A jo, stačí to. Tak jo. Můžeš si to otevřít. Jako fakt. Ona vypadá strašně. Vlastně volat Terka. A bude další druhá část a pokud se vám tohle video líbilo, tak
Mějte lékat dvě. Ahoj.